dvojka. Čuměl na vás. Cože? Jasně. Teď je trošičku pomalej. Jdeš hodně nestačil. Tak, můžeš dopředu. Počkej, stoj. Dobrý.
Ne, chceš šikovnej, děkuju, fakt. Já jsem dojel až teďka, no to. Já jsem si to užil docela. Chvilku jsem tě viděl v rybníce, tyjo. Nevadí. Tak dobrý, to jsme zvládli další těžkou etapu. My to nakonec možná fakt dokážeme, ty. Co? Ještě bude denní nějaká určitě, to ještě nebude noční. Ale zatím dobrý. Jo. Pojď sem, ty moje prdelko chudinka ta.